Dobrý večer, vítám vás všechny u dalšího výkladu. Je to výklad pro ženy i pro muže na téma já a ty, ty a já. Je to výběr ze 3 balíčků, takže vybírejte, tarotové balíčky jsou od stejné autorky, ilustrátorky, takže vybírejte. Vítám skupinku, která si vybrala první balíček, tento světle zelený tarot, nebo tak, jak jsem ho pomenovala. Vítám srdečně ženy i muže. Děkuji vám všem za lajky a komentáře. Omlouvám se mužům, že budu spíše oslovovat ženy, ale ten výklad je i pro vás, pro muže. Bude tam i energie mužů. Tak, já se nejprve zeptám, jaká je energie žen? Je to vidět takové zastavení. Ve smyslu fyzickém. Není to blokace, ale nelze se pohnout. Možná protože není jasno, kam by se mělo se pohnout. Tak uvidíme. Energie muže. A jaká je situace mezi vámi? Tak, já si vezmu ještě jeden tarot a doložíme si. Já teda začnu tady tou stranou, která se týká žen. Na mě to malinko působí, jako kdyby jste nevěděla kam a proto stojíte. Tak to na mě ten první dojem dělá. Uvidíme ty další karty. Trošku přemýšlíte, ale směrem k sobě. Není to taková energie produktivní, že byste přemýšlela, vyjasňovala si něco. Spíš tak jako si v sobě něco rozklíčkováváte, ale trošičku tak jako sebestředně a tím pádem se neposouváte. Uvidíme, co nám řeknou další karty. Ale ano, je tady eso mečů, tak to musím ukázat. Tak první eso bylo otočené. To vlevo a druhé eso mečů je tím správným směrem, no tak to je hezké. Tak, uvidíme ještě další dvě karty. No jako kdybyste nevěděla, no, prostě jestli tam nebo zpátky, ven nebo k sobě. Uvidíme ještě ty další dvě karty, co nám řeknou. Ano, dvojka hulek, nevěděla. Jo, vy nevíte, kam se máte dát, na jakou stranu, a to jsem měla hned pocit v úvodu, že se nemůžete rozhodnout. Tak ještě jednu kartu, ale k čemu se rozhodnout? K čemu? Tak je tady císařovna. Jako kdybyste, na mě to působí, jako kdybyste se nebyla jistá a úplně si nevěřila v tom, co chcete udělat, a vždycky je to takový ten krok dopředu. A možná, že i zase krok ne zpátky, ale k sobě. Na mě to působí o takové trošku nedůvěře, nebo že nemáte ten pocit, že jste ta císařovna, že opravdu jste ta žena, která má na to jít tam, kam se jí zachce, ale momentálně je to v takové energii, že nevíte, na jakou stranu se dát. Já si dám ještě jednu kartu takhle. Nad těmi dvěma kartami, nad tím eso mečů. Tak otočená karta trojka pohárů. Tak ještě jednu. Tak už to tady vidíme, čtyřka pohárů. Vy opravdu teď jste v takové náladě, že nejste spokojená s tím, co máte jako císařovna. Jo, určitě vy jako žena si myslím, že spokojená jste, ale že je vám to málo. A ten čtvrtý pohár je o tom, že čekáte na něco lepšího, protože vy jste prostě císařovna. No. Vy jste, jo, tady zrovna je, vypadá jako lvice. Vy jste císařovna a vy chcete, mám pocit, od života více, ale
Dokážete se momentálně pohnout dál, protože si myslím, že o tom hodně přemýšlíte, jestli to, co máte, vám stačí, nebo jestli vám to nestačí. A to jsou tady ty dvě ese, jak jsem měla pocit, že přemýšlíte spíš směrem k sobě, že to není úplně produktivní, tak spíš myslím si, že přemýšlíte o tom, jestli máte s tím, co máte, se tvářit jako císařovna, nebo si počkat na něco lepšího, co je hodno císařovny. Muž, který je vedle vás, přítel, manžel, je tady otočená osmička pohárů a je tady taková karta, jakoby můza meče, což je hodně podobná energie v takové silnější formě jako eso mečů. Ale zároveň je tady obrácená taková můza citů, emocí. Já si tu kartu tady, tu, co je nahoře, si otočím. Ten muž také hodně přemýšlí, ale nad citovou stránkou svojí, kdy mám pocit, že je také nespokojený. No, tak já si k tomu ještě tady doložím, nad čím ten muž přemýšlí, co má před sebou, jaký nový start. Jaký nový start. Otočená šestka hulek. No, ten otočená šestka pentaklů. Mhm. Tak ten muž není spokojený obecně s tím, že nedostává zpět to, co investuje. Otázka, jestli investuje do vás nebo do celé rodiny, ale tomuto muži se nedostává, bych řekla, zpětně možná lásky, emocí, jakou on si představuje. A možná, že i ten muž uvažoval o tom, že se trošičku jakoby od vás citově odpoutá, ale pak se někde zastaví. Já si k tomu ještě teda dám jednu kartu. Tak je tady ta královna hulek. Je mi líto, ten muž tady se od vás prostě nějakým způsobem odpoutává citově, protože není spokojený. Je tady otočená karta šestka hulek, to je karta prohry. Prohry ve smyslu, že nejásá, jo, že ten muž nejásá, není mu, neoslavuje, když to řeknu úplně zjednodušeně, neoslavuje s vámi žádné medové dny. Jaký je stav nebo situace mezi vámi? Je tady otočená pětka hulek, vnitřní konflikty, ano, otočená devítka mečů, vnitřní trápení, otočená trojka hulek. Teď se k tomu zase doložím ještě tím dalším tarotem. Tady rytíř hulek. Osmička mečů. Zase takové blokace a smrt, transformace. Ta karta smrt, transformace trošičku takhle padla na tu stranu toho muže. Já opravdu toho muže vnímám nějakou změnu a tak, jak jsem říkala, že ten muž se prostě vzdaluje, tak to si myslím, že je ta změna. Tady ta trojka hulek je taky krásná karta, kdy jaksi padá domino, ale padá domino a ten člověk prostě chce stavět něco nového, ale vždycky se to zasekne někde na půli cestě, což je u toho může vidět. Jo. U vás ne. U vás vy o tom přemýšlíte, vy už víte, že někam, že něco chcete, ale váháte, jestli jenom vy budete spokojená jako císařovna, nebo jestli chcete něco lepšího, ale ten muž je také touto cestou přemýšlel, ale v tom rozhodování se zaseknul vlastně. On teď momentálně tak nějak zůstal viset na půli cesty nebo v luftě. Já se podívám na spodek balíčku toho prvního. Ano, je tady otočený soud. Prostě něco ten muž plánoval. Myslím si, že to je na stranu toho muže. On něco plánoval, možná vzdálení nebo dokonce odchod. Otočená desítka hulek, desítka pohárů. Otočená láska.
Myslím si, že se mezi vámi naplnilo jakési období nebo nějaká etapa, kterou ten muž, kterou jste pocitovali oba dva, ale ten muž to chtěl řešit prostě buď trošičku se odtažením od vás nebo přímo odchodem, ale zůstal by se na půli cesty. Na spodku balíčku, ano, je zase. Tak ty karty na spodku balíčku, vidíte, jsou stejné. Shodou okolností jedna je hlavou nahoru, druhá hlavou dolů. Jo, je to takové prostě jo a ne. A u obou dvou jo a ne, ale každý trošičku v jiné dimenzi. Pod tou kartou ještě mák a desítka hulek, jo. Nový začátek, jo. Je to zase prostě nahoru dolů, ale vy ženy hodně přemýšlíte o sobě, o své podstatě, o své spokojenosti, jestli máte být spokojená s tím, co máte, nebo chtít něco lepšího, ale ten muž vyloženě je nespokojený. Tak já si ještě vyndám jeden balíček na doložení, který jsem si zapomněla nachystat. Takže jsou to zase karty Lenormand, takže si ještě doložíme tu situaci mezi vámi. Jako ta změna ve smyslu odtažení se odchodu, jakoby úplně tak je vidět spíše na straně toho muže, ale jako kdyby si to možná rozmyslel a zastavil se teď a přemýšlí a chce si to vše vyjasnit. Je tady to ESO mu tam zamečů, má prostě možnost si tuto situaci teď vyjasnit. Takže si ještě doložíme něco k té situaci mezi vámi. Tak jsou tady hvězdy. Ta hvězda to opravdu koresponduje s tou kartou čtyřka pohárů. Jo, to jsou ta něco lepšího, nesplněná přání, čekat si prostě, počkat si na tu svoji hvězdu, kříž. Kotva. Krásná žena, dobrá žena. Tak je to tady krásně vidět, prostě ta dobrá žena takhle padla na té stejné úrovni jako ta císařovna. Na mě to působí, že opravdu tady s tím křížem, že něco končí nebo něco se pohřbívá prostě na té straně tohoto muže, ale on úplně to nedotahuje do konce. Ani nemám pocit, že by to chtěl dotáhnout někam, protože kdyby chtěl, tak by to už udělal dávno. Tady ty kroky k tomu prostě spěly, ale on se prostě zastavil. Ty ostatní kartičky jsou krásné, se týkají vlastně té císařovny, té ženy, která je krásná, spokojená. Je tady i ta kotva, myslím si, že ta žena je ukotvená v tom smyslu v té své pozici. Ano, je tady dvakrát potvrzení vaší silné pozice, jenom by prostě o sobě přemýšlíte, jestli byste neměla chtít něco víc, když jste takto úžasná žena. A trošku si tak jako vás to znepokojuje, ale ten muž vyloženě přemýšlel nebo byl připravený udělat nějakou změnu, kterou teda nedotáhnul do konce. Tak zeptáme se karet, co vám karty radí, takže co radí karty ženám v této situaci. Tady prostě vidím u těch mužů změnu se emočně odpoutat, byť si myslím, že ti muži ví, že kdo je vedle něho, že tam je prostě císařovna, krásná, dobrá žena. Ale ten muž nemá pocit, že by dostával zpět to, co investuje do vás, si myslím. Tak, co radí karty ženám? Tak je tady otočená dvojka hulek. Už po druhé.
Je to jako rada, takže já si tam mám ještě jednu kartu a otočená královna pohárů, no tak dáme ještě jednu kartu, ale myslím si, že ta rada zní prostě nepřemýšlejte, jestli pravá nebo levá a zamyslete se nad svými city, které nedáváte najevo a oni ty city tady opravdu nejsou. Tak ještě jednu kartu jako radu. No, otočená devítka hůlek. Opravdu mám pocit, že rada pro ženy prostě ne. Nepřemýšlejte tímto směrem, jo, jestli jste spokojená s tím, co máte, nebo s tím, co byste mohla mít, protože jsou tady překážky, které si myslím, ale jsou prostě na straně toho muže. A vy tím, že ženy jste řešili sami sebe, tak jste možná nevěnovali tomu pozornost. A opravdu, jak jsem měla pocit u těch mužů, že nedáváte, že ten muž nedostává nazpět to, co by rád v oblasti lásky, tak to je tady. Otočená královna poháru. To jsou rady pro vás. No, tak dáme ještě jednu kartu, jestli vyjde nějaká karta hlavou nahoru. Tak, hvězda. No, je to hezký výklad, protože ty hvězdy jsou tady, ty hvězdičky jsou tady už podruhé. A je to zas prostě... Ta rada zase tady prostě padla, teď, jak jsem řekla, nepřemýšlejte nad tím, jestli máte být spokojená nebo nemáte být spokojená. Padla tady karta hvězda a pod tou kartou královna poháru. Já bych řekla s tou hvězdou prostě... Rozsviťte v sobě emoce, buďte hvězdou, buďte tou hvězdou pro vašeho muže, protože on ten pocit nemá, že by jste mu nějaké emoce vracela zpět. Probuďte v sobě takový jas, jako buďte zářící ženou královnou poháru. Nepřemýšlejte teď tolik nad sebou, nad tou vaší spokojeností, nespokojeností, ale myslím si, že obraťte oči ne k sobě, ale nahoru nad nebe a hledejte tam prostě lásku, no. Lásku k vašemu partnerovi, protože je to partnerský výklad. A vy tady jste jako krásná žena, jako dobrá žena. Tak uvidíme. Tak, rada pro muže. Otočený vůz, takže zase stagnace a otočená desítka mečů. No, to jsou rady. Tak, ještě nějakou kartu jako radu. Ano, tak už tady máme. Takže já bych řekla, rada pro muže, prostě pracujte, pokračujte v započaté práci, započaté činnosti a zapracujte na sobě, abyste se prostě pohnuli dál, protože je tady vidět stagnace u vás. Dáme si teda ještě jednu radu. Je tady karta šestka pohárů, což je taková minulost nebo hravost. Já mám pocit, že prostě nechte tady tu vaši zastavení stagnaci, kdy jste měli pocit, že se vám nedaří, nechte to minulosti a zapracujte na sobě, ale na sobě, abyste se prostě pohli z místa. Tak, to byl balíček číslo 1.
Tak, já už vítám balíček číslo 2, skupinku číslo 2. Vítám ženy i muže, mužům se omlouvám, že budu hovořit spíše k ženám. Je to výklad pro zadané ženy a muže na téma já a ty, ty a já. Ráda bych vám poděkovala za lajky, komentáře a pojďme na to. Podíváme se, v jaké energii je žena, takže pár karet k ženám. Tak, už tady u žen vidíme otočenou kartu císařovny, krále hůlek. Tak ještě si doložím tři karty, jaká je situace mezi vámi. Budu zase více hovořit k ženám, ale... Tak... Už je teď taková energie, kdy máte pocit, že nemáte moc ty věci pod kontrolou, jako císařovně ženě se vám teď nedaří, ten svět se netočí kolem vás, ale je tady karta osudu, jakoby to teď tak mělo být. Já si ještě doložím. Ano, otočené slunce. Jsou tu nějaké okolnosti, které vás teď ohledně tohoto muže, máme téma já a ty, pár, rozesmutnili. Je tu i vůz a rytíř mečů. Mám pocit, že ten muž tady vystupuje v takové krásné roli, ale jako kdyby mezi vámi teď byly takové drobné hádky, drobné konflikty, které jsou na té kartě vůz, ten bílý kůň a černý kůň, prostě jeden hod a druhý čehý, jako kdyby zrovna to, ten bílý kůň byl ten rytíř, ten, pardon, král hůlek a ten černý zrovna ta císařovna, která by prostě, chce se mi říct, nemá svoje dny, prostě tak to někdy je. Každý den není svátek a mám pocit, že ta císařovna teď nemá úplně medové dny. Otočená královna mečů. Jsou tady i ten rytíř mečů. Myslím si, že tady je trošku taková konfliktní energie. Já to zatím takto nechám, víte, uvidíme. Muž, který je vedle vás, přítel, manžel. Má tady před sebou hodně překážek, trošičku tak jako mezi nimi pluje, úplně to neřeší nějakým způsobem, že by věděl, jak to má řešit a vlastně momentálně je v této pozici vyselet se a přemýšlí, jak se dostat zřejmě z pracovních problémů ven. Já ještě si zase k tomu doložím. Tak to je zajímavé. Dvakrát pod sebou padla karta vyselce, ale ta karta vpravo je otočená. Takže ten otočený vyselec je zase role oběti a myslím si, že i se možná takto cítí ten muž, že prostě neví kam dál, že je oběť pracovních problémů, překážek, které ho blokují, tady osmička mečů, ale tomu vašemu partnerovi se prostě nedaří nějakým způsobem z toho vyjít ven a on je teď v takové pasivní roli hodně a dlouho je v té roli pasivní, neví jak dál a prostě jako když člověk si sedne a řekne, tak už nevím, jak dál, nevím, co mám dělat. Je tady i otočená karta šestka mečů, takže je to taková stagnace. Na mě to působí prostě pracovní problémy, starosti, všeho dohromady. Všechno dohromady. Je tady váš vztah nebo stav? Je tady otočená šestka pohárů a královna mečů je tady již podruhé. Trojka pohárů. Já si k tomu ještě doložím.
Je tady zraněné srdce. Král na poháru. Ne, že bych úplně byla ráda, že ta karta tady je, ale z jednoho důvodu jsem ráda, že tady ta karta padla. Já jsem cítila tady, že by tady mohla být další ženská energie, kvůli které tady mezi vámi je konflikt a je tady král na poháru, takže je mi líto, je tady prostě další žena, která je teď a tady mezi vámi. Na spodku balíčku je devítka disku, trojka poháru, zase ta trojka poháru je tady také dvakrát a vlastně vyšla tady dvakrát i nad tou kartou otočená láska. Je tady prostě více takových náznaků, že je tady trojúhelníkový vztah a velekněžka, to je žena opuštěná a myslím si, že ta císařovna, která tady je, se prostě teď cítí opuštěně. Na spodku toho prvního balíčku je čtyřka pentaklů, otočená desítka pohárů, pětka mečů, otočená dvojka pohárů. Já si ještě vyložím kartičkami Lenormand tu situaci mezi vámi, ale už tady vidím, že ta císařovna je teď v takové ostré náladě, v takové konfliktní. Myslím si, že to tomu muži dává dost pocítit, ale on je v takové energii, kdy, jak jsem říkala, kdy je pasivní, kdy jako kdyby mám pocit, i trošičku to po něm stékalo, protože on je v té pozici vyselce jednou tak, jednou tak. Nic nevytváří, trošku manipuluje, ale myslím si, že ta žena mu dává co proto, protože je tady prostě, možná, že je tady nebo byla další žena, milenka, a ta trošku tady v tom vztahu, teda té císařovně způsobila tady trošičku tu konfliktnější energii. No já si myslím, že ta císařovna je tady hodně rozčilená. Že to tomu muži dá pocítit. Tak, dáme si tady ještě těmi tyto karty nedávám hlavou dolů, ale se mi to tady takhle po omylem položilo. Jsem ráda, že ta karta tady vyšla vedle té císařovny, protože to jste vy, je to krásná žena, dobrá žena, je to ta žena, o které se teď bavíme, a vedle té císařovny je to svým způsobem moc hezký výklad, i když je tady další ženská energie. Vy jste prostě žena, císařovna, která si je toho vědomá, ale teď prostě tady je ve vás královna mečů, která teda tady ostře řeší tento spor. Anděl. Jste obráceně. Rozcestí. To rozcestí tady také vyšlo vedle té karty vůz, tak jak jsem měla pocit, prostě černý kůň, bílý kůň. Ta žena, nebo vy ženy, opravdu nemáte dobrou náladu. A to rozcestí si myslím, že nevím úplně, kam padá ta druhá cesta. Mám pocit, že je ten výklad hodně o těch ženách, o vás ve smyslu, kam se dát, jestli být pořád naštvaná, anebo se jít pobavit. Teď mi to tak napadlo, jo. Být prostě buď je tady máchat tím mečem, anebo prostě se jít opít. Co vám karty radí, tak nejprve rady pro ženy. Je tady sice další žena, ale ten výklad je svým způsobem takový progresivní. Je tady pohyb na straně ženy, teda na straně ženy, která si je vědoma své krásy, své ženské síly. Tak kráhulek mi tady vypadla rada. Ten už je také tady po druhé.
Já teda toho muže ukážu, který tady úplně nevychází v tom pěkném světle. Pokud ten výklad s vámi nesouzní, tak samozřejmě si přiklikněte na jiný balíček nebo na jiný výklad. Ona, ta žena, tady ta královna poháru, ta milenka nemusí být fyzicky, ale možná, že tady byla a prostě ta její energie tady je úplně jasná. Takže jaká je rada? Páže poháru otočené. Já myslím, že rada pro ženy, prostě nenabízíte teď tomu muži žádný pohár a tak, jak tady je to rozcestí, tak prostě běžte se pobavit, no. Běžte se pobavit a k tomuto muži úplně se nevěnujte svoje city, své emoce, prostě věnujte se sobě. Rada pro muže. Otočený rytíř mečů. To je ta konfliktní energie, ten rytíř mečů je tady také dvakrát. Byl tady u žen, teď je tady po druhé jako rada o mužů. Otočená desítka mečů. Tak jako rada, to nejsou zrovna karty, ze kterých bychom mohli odvodit. A mě to prostě působí, ten rytíř mečů otočený jako rada, udějte si v sobě pořádek a podívejte se na ty meče, co tam máte, na ty problémy. Ano, v sobě pořádek a zbavte se iluzí, deziluzí. Ten otočený rytíř mečů jako rada je opravdu, udělejte si v sobě rychlou změnu, tu kritiku, kterou možná byste věnovali okolí, tak bych řekla, obraťte k sobě a vystupte možná, vyhoďte si z toho života, pardon, tady ty vaše iluze, deziluze. No dáme ještě jednu kartu, jestli nám padne nějaká jako rada hlavou nahoru. Věž, tak jsem ráda, že padla karta věž, ano. Odstraňte iluze, deziluze a odstraňte ze svého života to, co nefunguje, a to už necháme na mužích, ať si v sobě udělají pořádek. Takže to byla skupinka číslo 2. Já vítám poslední skupinku číslo 3. Vítám ženy i muže na téma já a ty, ty a já. Je to výklad pro zadané ženy a muže. Ráda bych vám poděkovala za lajky, komentáře a mužům se omlouvám, že budu, tak mi tady ty karty popadaly, že budu spíše oslovovat ženy, ale ten výklad je i pro muže. Takže nejprve, jaká je energie žen. Tak je tady taková konfliktní energie, je tady smrt, transformace, otočená královna hulek, takže na straně žen je to teď takové divoké, i ty karty teď mi tady teda popadaly. Tak 3 karty pro muže a já si ještě vyložím 3 karty na to, jaká je situace mezi vámi. Tak a pojďme na to. Já si ještě doložím tady k ženám. Je tady otočená královna hulek. Vy hodně teď tu energii soustředíte sama na sebe. Jste hodně taková možná nerudná, nekritická okolí. Z nějakého důvodu u vás, ve vás samých probíhá nějaká změna. Uvidíme, co nám řeknou ještě ty další karty. Ano, tak už to tady vidíme. Je tady velké trápení. Vidíme, zda se nám karty ještě trošičku tady rozvinou a co se rovná. Já si ještě doložím jednu kartu. Je tady
císarovna a otočená královna hulek. Otočený císař, no. Mohou to být zase dvě verze, ale teď s těmi kartami, jak jsem si doložila, je tady pár, je tady císařovna, císař a mezi nimi je královna hulek. Já jsem měla zpočátku pocit, že to jste vy, ta královna hulek, což byste mohla být, mohly by tady být dvě verze, buď jste tato královna hulek zadaná a řešíte si vztah s jiným mužem, ale a nebo jste tady ta žena císarovna a mezi vámi je další žena, která je v takové té pozici femme fatale, ale jakoby v té pasivní otočené pozici, kdy tato žena, tak jak jsem řekla v úvodu, této ženě není úplně fajn, ona se trápí, ale já si ještě tady vložím karty na toho muže. Čili jsou tady dvě varianty, buď jste tato žena, královna hulek, která zasahuje do tohoto páru jiného, buď jste ta milenka, femme fatale, která je teď v takové neúplně cool pozici, opravdu vám není fajn, vy se trápíte, anebo jste žena císařovna s císařem, mezi kterými stojí tato žena. Je tady hodně nepříjemná energie. Já si dám tady ještě jednu kartu, taková trápení, hádky. Myslím si, že ty hádky, že ta transformace je i to trápení opravdu padá na vrub té královny hulek otočené, ale té císařovny, jako kdyby se to netýkalo. Ona si je jistá svou pozicí, ona má přehled o všem a ten, kdo se tady doslova do písmena tak jako plácá, je ten partner, který tady je v takové také nepříjemné energii. A ta žena v té roli femme fatale, to je další ženy. Dáme si ještě jednu kartu teda. Šestka hulek, úspěch. Já to nechám tak, ale myslím si, že ten úspěch, že to patří, ta energie opravdu tady k té císařovně. Ona tady jakoby nad tou celou situací prostě vyhrála, je neohrožená. Muž má tady otočené tři hůlky, poustevník a otočená desítka, pardon, ne otočená, ale desítka pentaklů, takže já si ještě doložím. Já toho muže tady otočím a ukážu tu kartu, je tady asi jelínek nebo jelen. Tak si k tomu ještě doložím. No ten muž se tak trošku teď se uzavřel do sebe a vlastně neví, jak dál, kam dál. A je tady otočený král mečů. Král mečů je energie hodně podobná jako ten císař, ale taková odmocněná. Takový menší císař a je tady v obrácené podobě. Myslím si, že to je spíše ta varianta, nebo ta varianta, že tento muž je opravdu ten císař tady a vy ženy si přeberte, v jaké pozici jste jako žena, vy, které se na to díváte. Ten muž má tady možnost se posunout někam dál z toho poustevníka, ale já nemám úplně pocit, že by se mu nějakým způsobem chtělo. Teď mi tady se otočila karta. Je tady čtyřka hulek. Dáme ještě jednu kartu, která nevypadla. Trojka hulek. Je tady už po druhé trojka hulek. Jak jsem řekla, že nemám pocit, že by se mu chtělo posunout se dál. Ono se mu nechce, protože on neví kam. Já si myslím, že je tady jak rodina, jsou tady prostě čtyři hulky rodina, jak tři hulky, jako trouhelník. A ten muž možná se teď stáhnul a přemýšlí, kam se dát. Situace, vztah mezi vámi, je tady otočená královna pentaklů.
což je zase taková menší podoba té císařovny. Je tady Blázen Stát a Sedmička pohárů točená, já si k tomu zase doložím. Desítka hůlek, věž. Z extrému do extrému točená karta léčení. Na spodku balíčku toho prvního tak je zase otočený císař, tak je to neuvěřitelné. Já to teda také zase tady ukážu. Karta otočený císař je opravdu nepříjemná energie a tady jsem to tak jako vnímala. Ten muž prostě nemá věci pod kontrolou, nepůsobí, přestože je v té pozici otočený císař, tak nepůsobí tento muž na mě jakoby agresivně, že by vytvářel nějaké tlaky na okolí. On prostě teď neví, jak se má rozhodnout. A je tady i na spodku balíčku otočené eso poháru, otočená devítka hulek, otočená sedmička poháru, což je ta karta také tady už po druhé, což jsou zase takové ty iluze a spíše deziluze v té obrácené podobě. Čili ta situace mezi vámi teď je taková, kdy se prostě, kdy padá to, co nefunguje a myslím si, že padají iluze, deziluze o vás dvou, o tom vašem vztahu nebo o vztahu císaře k vám nebo císaře k té milence. Mám pocit, že to padá na obě dvě strany, na obě ty ženy, že tam prostě v obou dvou vztazích přichází ty ženy o iluze. Možná, že i ten muž, ale který teď je jako poustevník. Já si ještě tady dodám další karty. Taky tady je tady krásná žena, dobrá žena, která tady vyšla zrovna vedle té ženy Femme Fatale. Je to ta žena, o které je teď výklad a tak, jak jsem začala ten výklad, než mi tady padla ta císařovna, tak jsem hovořila o této ženě a vyberte se opravdu, kterou tou ženou jste, protože ta dobrá žena je zároveň i ta císařovna, která tady padla vedle. Jsou to dvě odlišné ženy úplně v jiných pozicích. Ale prostě jedna žena je tam navíc v tomto vztahu a ten muž momentálně mám pocit, že neví, která žena. Já si ještě doložím tady k té situaci. Na té straně k tomu muži směrem je prostě želva a Buddha. Ta želva je o zpomalení, ale také o tom krunýři. A ten krunýř, opravdu ten muž si tady zalezl jako želva, schoval hlavu, což je tady ta karta poustevníka. Ne, že by dělal mrtvého brouka, ale já mám pocit, že opravdu, že on neví, že tak, jak vystupoval vždy sebevědomě rázně jako císař, tak on opravdu teď neví a asi to tím pádem, když se císař stáhne, tak to dělá dojem toho zmatku ve smyslu, že ty ženy nebo ti lidé kolem si vytvářejí iluze a deziluze, protože ten císař nevystupuje jako císař, ale vystupuje v úplně opačné pozici jako poustevník, jako mrtvý brouk. Zeptáme se karet, co vám karty radí v této situaci. Je mi to líto, ale obě dvě tyto ženy jsou tady, ale pokud jste je tady prostě pár, císař a císařovna. Je to pár, který už spolu něco vytvořil. Většinou jsou to starší lidé, kteří jsou spolu již dlouho a ta žena to má, ale tady pod kontrolou císařovna s přehledem. Císařovna je prostě energie císařovny. Ona ví, že je vítězka, že je neohrožená. Trošku je tady ohrožená ta další žena, která zase zároveň ví, že je také dobrá žena. To není o tom, kdo z těch žen je špatná, kdo je horší, ale obě dvě mají stejný význam pro toho muže. Takže zeptáme se, co karty radí ženám.
otočená sedmička pentaklů a šestka pentaklů. Dáme ještě jednu kartu. Jak jsem měla pocit, že pokud jste vy ta císařovna, tak hledejte rovnováhu mezi tím, kolik toho dáte a kolik toho dostanete zpátky. Přestaňte jakoby přešlapovat, stagnovat a jakoby přestaňte být netrpělivá a možná ta otočená sedmička pentaklů možná se prostě vrátí trošičku o krok zpět, což si myslím, že ta císařovna nemá zapotřebí, ale možná, že ten krok zpět z těch sedmi pentaklů do těch šesti, kdy je to o tom pocitu, že vy víte, že jste spokojená, že jste císařovna, že toho v životě máte dost na to, abyste mohla i rozdávat. Ta karta otočená sedmička pentaklů je o takovém nesplněném nebo nevynařených očekávání, že jste něco očekávala a ono to nedopadlo. Mám pocit, že máte si poodstoupit tady od té energie, kdy určitě něco nedopadlo podle vašich očekávání. Prostě buďte vyrovnaná. Buďte vyrovnaná, což tady z těch karet je jasně vidět. Jaká je rada pro muže? Buďte vyrovnaná, buďte velkorysá. Buďte velkorysá. To je to slovo. Buďte velkorysá, protože vy jste velkorysá. Je tady krásná energie vaše. Buďte prostě velkorysá a uvidíte. Takže rady pro muže. Tak, je tady velekněz. Velekněz je, znamená také sňatek, svazek nebo dobré rozhodnutí. V tomto případě to znamená obojí. Udělejte nějaké dobré rozhodnutí. A ještě jaké, zeptáme se, hvězda. No. Udělejte dobré rozhodnutí a běžte za hvězdou svého srdce, ale z těch karet zatím není jasné, kdo to bude. Ale ten velekněz může znamenat i Držte se svazku, ale který tady je prostě nabourán. Dáme si ještě jednu kartu vedle té hvězdy. Tak, ďábel, no. Ďábel je tady v tom případě opravdu ten trojúhelník a máme to jako radu. Myslím si, že to je opravdu v tom teď ten ďábel může mít i samozřejmě pozitivní náboj. Ve smyslu běžte za tou vaší vytouženou ženou, která vás přitahuje, která je pro vás tou ženou vašich snů, vašich představ. A to z těchto karet není úplně jasné, která z těch žen je, protože ten muž je tady v roli poustevníka, on teď přemýšlí. Takže karty vám radí, rozhodněte se, udělejte dobré rozhodnutí a běžte za ženou svého srdce. Tak mějte se.